Zdravím všechny pařeny, kteří si vám kanál, zdraví vás Fimlar, vítejte u další indie hry, která se jmenuje Legend of Grimrock. A teďkonc uděláme velikou, ale myslím si, že doopravdy velikou radost oldschoolovým hráčům a hráčům, kteří si pamatují Dungeon Mastera, protože tohle je v podstatě kompletní remake Dungeon Mastera. Jsou tam, teda tam jiný příběh, je to všechno jiný, ale základní motiv je na Dungeon Mastera, takže já doufám, že se vám samozřejmě bude líbit. Tak, difficulty. Hard, já jsem to hrál dokonce už i na hard, ale já dám normál. Vyrobíme si normálního charaktera, sami si je vyrobíme a tady máme old school mode. Old school je, že tady nemáte, tady v podstatě byste si museli kreslit mapu jako ve starém Dungeon Masterovi. Museli byste mít čtverečkovaný papír a čtvereče po čtverečku si pak kreslit. Když to dám, tak neuvidím mapu, ale protože vám to chci ukázat všechno, co to umí, tak si dáme old school off. Jinak vidíte, tamhle to máte dokonce dole napsaný, potřebujete grid paper and pencils. Jo, takže to nemá absolutně smysl. Potom jsou tam i propadliště, takže musíte dávat i pod sebe pak ty papíry, takže jsme se pak i vystřihovali, ale to je jedno. Tak, dáváme tady teda apply a vytvoříme si tady i čtyři charaktery. Vidíte, že jsou fakt úplně strašně moc podobný, stejný. A první prisoner, samozřejmě, co si budeme říkat, je Fimlar. A bude to určitě Minotaur a bude to nějaký damage maker. Nebo tank, spíš by se dalo říct. Tak, a bude to určitě fighter. A tady vidíte, že máme i skilly. Skilly se tady trénujou obdobně jako v Dungeon Masterovi, takže doopravdy se na to dávejte bacha. Je dobrý mít, pak už ten jeden tank už na ten hard už v podstatě nehraje takovou roli, protože dostává strašný řachy. To už jako není tak drsný. Tady máme traity, to je novinka. Když se podíváte, tak you are full of rage, máte attack power plus 4. Můžete si takhle vybírat. Není to úplně zlý. Tak, attack power, one on arm. A já jsem to ani neskoušel s pěstma, musím říct. Attack power 3, tohle jsme měli u všech minotaurů. Protože pak ono jich tam bylo kolik, plus 12 nebo 15 na konci, protože jich tam je asi 5 tak hlav. Ale až ke konci, takže ono, ale 15 je doopravdy hodně, i když se to nezdá. Healthy, vitalita, poison, skill pointy plus 3. To není špatný, ale dá se to doharvit, takže není nejmenší problém. A určitě si dávejte staty, když už teda, protože staty ty se nedají nahradit. Tak dobře, takže on bude atletický. A určitě budeš i uhybavej, když už budeš teda ten tank. Tak tady máme strange. A je jasný, že tady máme maximum. Ale je to tank, takže on potřebuje tohle. No, ale nemůžeme mu dát všecko, protože potřebuje i trošku dexteritu na tu accuracy. Willpower absolutně nepotřebuje, proto jí má na minimu. Tady je to právě ta accuracy. A tady má šanci na hitování targetu. Jo, můžeme dát takhle, že když se málo se trefuje, ale dává řachy jako prase. Jo, takže to dáme takhle, to je asi jedno zatím. A máme tady skilly, který si můžeme rozdělit až potom. Ale rozdělíme to teď hned. Takže, sword. Tady potom je to lepší, když se to dáte bez toho, protože tady máte dole výčet skillů na nějakým levelu, myslím, že je to až do levelu 80. Takže, nebo 50, 80, tuším, že 80, takže teď to nemá smysl, dávejte si to až pak. Máme tady dalšího a to se budeme na Fimlotéka. Fimlotéka, bude to baba, bude to klidně humanka a bude to rogue, neboli roguna. A ten závisí hodně na dexteritě a na strange. Vitalita není už tak moc potřeba, protože většinou útočí ze zadních řad pomocí dýk. Protože on potom má long range, má dosah. I ze zadních řad může se trefovat. Takže zatím to necháme, jak to je. Tady se vyplatí mít skillet, protože já osobně ho tam mám. Protože i když on tenhle taky není špatný, jo, na druhou stranu. Ale když je skillet, tak má 3 skill pointy navíc a bude rychlejš útočit, bude víc k něčemu. Jo, takže evasive nemá smysl moc dávat, ale potřebujeme mu dát dexteritu a skilled. Jo. Potom potřebujeme samozřejmě dalšího panduláka, který bude například Lizardman. Dejme tomu, toho jsem měl předtím já. Ten má zase v něčem výhodu, ale popravdě už jsem nepovedl. Dexterity 2 a willpower. Já ani nevím, proč jsem dal humana, protože human má 4 skin pointy a to nechci. Já si dám radši Lizardmana. Ten bude mnohem lepší, protože dává dexterity 2.
Jo, tenhle ten je hodně insektoid, je samozřejmě Lore Master nebo kouzelník jak vyšitej. Tenhle ten byl můj vždycky. A jediný, co potřebuje, tak je Will Power. A nevím, accuracy není moc potřeba, protože kouzla nemisujou. Ale Amount of Health je hodně, hodně důležitý. Tak, tohle je vlastně tak nějak jakoby všecko. Ale musíme se samozřejmě přepnout na mage. Jo, tak a tady vidíte Air Magic, něco. To už si moc nepamatuju, co bylo co, se přiznám. Ale vím, že jsem čekal Ice, že jsem měl. Měl jsem, myslím, Ice. Z jednoduchýho a prostýho důvodu. Protože Ice byl jeden z prvních, jakoby, když tak řeknu, nejlepších útoků kouzel. Ale ty se musíte učit. Já už si je teda bohužel nepamatuju. Budu chvíli asi bloumat, ale to nevadí. Armor, Protection. Beru ho. Stav Defense není špatný, pak máte Master of Stav a podobně. Tady máme, co to je tenhle Prisoner? To je Fighter, tohle je Roguna, tohle je Fighter. Ty se budeš jmenovat nějak Fimi. Ne, ty se budeš, počkej, jsme ho měli, Vericha myslím. Myslím, jsme ho měli jako Vericha. Ale byl to Minotaur. A byl to vlastně DPSkař. Takže tenhle ten to měl takhle. A měl, tenhle má co, ten nemám zatím nic, ten měl meče, ale tenhle ten měl myslím axi potom. Tak a tenhle prostě jde do attack poweru, co může. For each school, to je hodně důležitý. A pak tady ještě něco zajímavého, 15 health, je to docela hodně, ale určitě ne. Tohle a Headhunter. Tenhle je váš pak docela slušný DPSkař, dokáže instantovat, není to nejmenší problém. Tenhle frajer je taky brutální. Ten s tím pak kouzíte hodně často, protože vy musíte pak jít do spellcraftu. Ale to všechno uvidíte, všechno. A ještě ho nemáme pojmenovaný. Tak jo, takže v tom případě to bude Theo. Tak, Fimlar, Fimlotek, Averich a Theo, start game. Unsmith skill point, já myslím, že se dají pak normálně použít i mimo. Tak, tady máte cinematics a do toho kecat nebudu, protože jsou krásný. Krásně nakreslený. No, ono, aha, tam je jenom hudba, no, takže tohleto, není to česky teda, je to na Steamu, dá se to koupit. A jmenuje se to Legend of Grimlock a nestojí to zrovna moc, musím říct. Jo, já to teda rychle přeskáču, to cinematics vlastně jsou hezký jenom v tom, jak je to nakreslený, jinak v podstatě vám jako ten příběh nic moc neřekne svým způsobem. Jo. Prostě vás schodí do díry a musíte se dostat pryč. Tak, Legend of Grimrock. Je to tam. Tak. Tak, ty bysme se měli objevit už konečně někde, upozorňuji, už se nepamatuju absolutně ovládání. Můžete se takhle otáčet. Je to nakreslený, musím říct moc pěkně. Tak, takhle se můžete otáčet i kvěčkem a podobně. Můžete, tady máte takhle louk, tím, kterou to samozřejmě spustíte, ale můžete ji někomu dát. Samozřejmě louče mají omezenou trvanlivost, ale to nemyslím, to si myslím, že nemusím ani nikomu říkat. Tady někde byla tajná místnost. Tady. Tak, a tady máte první věci, už takový jakože, ale, Boots a shurikeny. Tak, můžete si dát inventář, takhle, není úplně těžkého, předáváte si to mezi sebou, a tyhle mají evasion, a dáme to našemu, samozřejmě, uhybači. Tenhle může mít v ruce shuriken a může ho házet. Tak, to byla taková první věc, a nevím ani, jestli tady bude souboj, jinak berte louče, pak ji budete mít teda hodně, nebo můžete vyzkoumat světlo, který normálně je EV spellcraftu po docela dobu. Musíte ale do něj jít jakoby se skillem. Ale máme tady oblečení, to dáváme samozřejmě ten dopředu, ale teď nevím, jestli je tohle je kdo. Tohle je Fimloteka, jo, takže my si je takhle přesuneme, vidíte, je to mnohem jednodušší než klasickým Dungeon Master, můžu to takhle přehazovat. A teď si to rovnou rozdělíme. Assassination. Ten je dobrý, protože je tam ta 12 a to je Reach Attack. A ten jako jo, ten já chci moc. Backstabbing je double damage ze zadu. A vzhledem k tomu, že jste, když to zvládnete,
ta, jako se to naučíte, tu hru, tak není nejmenší problém potom jako je obíhat. Není to nejmenší problém. Tak, Athletics, to je Strange, nic, tady nic na jedničce není, ale nevíme. Takže tenhle bude mít Sword a tenhle bude mít Axky. Tak, a co tenhle? Já už si to nepamatuju, ale myslím si, že Ice Magic je ten správný. Tak, můžete kouzlit. Myslím, že tyhle. To je ono, Ice Shardy, ale samozřejmě vám to spotřebovává manu. Jako, ne, že by to bylo něco asi jako nějak zajímavého, ale máme tady něco. Cudgel. Co to umí, co to je? Je to máca, ale je to zbraň, takže ji dostane tady Verich. Ne, tohle je Fimler, Verich to byl v tom minulém. Ty dostaneš takhle házicí. Tak. Jdeme dál. Zvuky jsou velmi podobný a teď by tady měly být první. Ale, jo, vidíte? Máte šutr. To jo, jenom že se to zavře, takže takhle položíte a můžete úplně pohnout. Tak. Hele, klíč. Braský, ten je potřeba, jinak se dál moc nedostanete, vezmeme louč. Pak jich budete mít opravdu hodně, ale já vždycky sbíral úplně všechny. Tak, kámen si vem. Tady asi už nic. Tak, potřebujeme klíč. Ty jsi blbej, to zahodil. Tak, musíte se trefit. No. Co je tohle? Čeká, tady je něco napsaného. Loose rock. Jo, tady, tenhle. Máme iron key. Tak. Co s ním asi uděláme? Tady už by měly být první potvory. Někdy. Asi ne. Nevadí, jako, ne, že bych chtěl nějak převolávat. A, šnécí. Šu, za 14. Jinak doopravdy ta taktika není úplně jako nějak těžká na pochopení. Jo, můžete i takhle uhybat, taky to jde. Můžete jim dávat přes držku, jak moc chcete. Teď už nemám teda, co bych... Víte, on tam ze zádu nedosáhne. No a je to 60 expů a všich každej, kdo se trefil, tak dostává expy. Když se podíváte, tak tenhle ten... Jo, počkej, kde máš expy? Tady. Tak ten má 60, protože se do něj trefil. Tenhle má 60, protože se trefil, a tenhle má 60. Ale tenhle má pouhou polovinu, protože se do boje nějakým způsobem nezapojil. Takže to je hlavní důvod. Máme tady další věci. Leather boots. Kaťata a nůž. Nůž je dagger. Určitě si ji nechat, ale on ji zatím může používat. Je to lepší než nic. Tohle ten má protection, takže ten je mnohem lepší. Protection. Jo, protože když dostane ránu, tak se mu to zmenší ta rána. Když to evasion je schopnost úhybu. Kterou zatím dostane tenhle. Ne, počkat, co blbnu, jsem to vyměnil nějak blbě. Leather boots. Takhle. Jo, a tenhle dostane evasion. Aby mohl taky uhybat. Tak, jdeme dál. Máme páčku. A co je tohle? A, házecí nůž, můžeme se dát do druhé ruky. Pak ty házecí zbraně možná budou silný, ale já se přiznám, že jsem je moc nepoužíval. Jako mimo takhle expení, pak můžete dát takhle i mágovi do ruky něco. Aby si taky mohl řachnout. No, zdá se to trošku jednoduchý, ale není to tak úplně pravda. Jo, jídlo samozřejmě, klasika, kdo zná. Asi víte. Jídlo je tady potřeba, tady máte jídlo, musíte být najedený, jinak máte velký průšvih. Tak. Louč? Ne, tady musí hořet. Hele, šlajmí. Tak, toho jsme docela slušně zmasakrovali, ale já potřebuji, aby i tenhle dostal XP, takže potřebuji hlavně, aby teď se trefil tady ten pandulák. Výborně. Tady to už je pak víceméně jedno. Stačí, aby si jednou i za jedna. Nebo aby za blok. Když to zablokuje třeba, tak to platí. Tak musíte si udělat samozřejmě jenom nosiče, který bude mít všechno jídlo. A většinou je to ten, co má nejvíc Strange. A nebo vidíte 84. Ten má nejvíc. Potom se vám bude zlepšovat i tady pan Assassin. Máte tady výdrž.
Jo, modrou to je, ale myslím, že nemá moc smysl to nějak rozebírá. Já se přiznám, že se vždycky natáčím. Hele, máme kámen. Kameny si berte, občas se i hoděj. Co to je? Protection 1. Vezmi si to. Co to je? Rouška. Attack power plus 1, výborně. Tady asi nebude nic. Za tajnou. Ne, tady asi ne. Já si tajný všechny nepamatuju samozřejmě, a na internetu se to dá najít. Já jsem to, se přiznám, já jsem taky hledal, protože to nejde, nešlo to. To můžete i zavírat. Můžete takhle útočit a vnik vám pak nepůjdou. To pak je další taktika. Počka, ale teď vzhledem k tomu, že já tam nejdu úplně, tak... Já tam nemůžu, ale pozor, ale mám shooter, který tam můžu také zahodit. Teď kdybych slez. Počka, já potřebuji takhle jeden tady nechat. Protože by se tohle zavřelo a já bych spadl do dalšího patra, kde jsou silnější potvory. Jakoby do druhého levelu v uvozovkách byste spadli. A není to úplně dobrý. Máme další šutrem. Civem. Jeden, to jsem přesně chtěl. Jeden dostane tenhle do ruky a jeden, no to je asi už jedno, ten můžeš taky dostat. Tak. Dobrý, otevřeme si. Tak, co tady? Já, to je tenhleto. Jo, tohle nic, tady odsud nás nemůže nikdo ohrozit, takže jdeme na druhou stranu. Jestli by tady něco mohlo. Vezmem. Já, houbičkař. 11, výborně, ten se trefil. Nevím, jestli tyhle ty byste si mohli i pamatovat, tak ty vám ukážu taktiku. Takhle počkáte, než se vám to doplní. Uděláte tlup, tlup, tlup. Ano, dostal za 10, ale to nevadí. Furt lepší, než by dostával furt. Furt je řekl. Může furt takhle, furt, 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 jako nechná. No, už teď, kdybyste chtěli, tak je dobrý. A, už mi tam vlez. Takže jediný, kdo dostane XP, tak bude kouzelník. A ne, asasin. A navíc ledový kouzla mají šanci, že je zmrazej, takže to mnohem lepší než třeba ohnivý, kterým skáka dává jenom ránu, ani nehoří třeba ty potvory, jo, to si myslím, že není úplně dobře. Teď si samozřejmě můžete takhle ty dva vyměnit a ten ho může se fláknout přes držku za dva a tím pádem už se taky započítal. No, to je jedno, jak dostaneme přes držku. On už by to stejně chtělo ukončit. Myslím ten souboj, jako jo, nemyslím jako ještě hru. To ne, ale... Tak, je to. A teď všichni dostali XP. Ha. Tak, a je to. Tak si vezmeme. Tak, teď se podíváme, jak jsme na tom sídlem. Výborně, se najes. Ty, co méně bojujou, tak samozřejmě nepotřebují tolik jíst. Tenhle dostane tohle, dostane houbu, houbu nedostaneš, to je docela dobrý. Hardscap. Tohle. A to se taky na papě, jsme na jedený. Jo, když máte takhle prostor, tak se dá úplně krásně bojovat. Není to nic těžkýho, jenom se musíte zvyknout na ovládání. Na který, co vám budu nalhávat, se dá po dvou hrách celých docela naučit. Jo. Tak, vidíte? A je to, je mrtvý, ani nás neškráp. No, my se musíme ale dostat, že jo? Já už se nepamatuju. Má zase ksicht, pojď sem ty, hajzle. Jelej. Tak, ještě se nám musí Fimlar trefit. Výborně, už se trefil. Teď jsem si třeba zpět tlačítka a dostal jsem ránu. To v pozdější fázi hry může být úplně krut. To je takzvaně na prd, protože díky tomu můžete i v pohodě zemřít. Protože jsou tam pak příšery, které vám dávají i instant. A věřte mi, jich tam pak hodně, jsou tam pak třeba 4 na jednou. Takže je to těžký. Pokud hrajete na hard, takhle jsem už zapomněl říct. Jo, tady. No, máme oko. Máme první část. Hádanky tady jsou a jich to opravdu hodně. Takhle jim dáte. Njof. Jinak klouče vydrží jenom omezenou dobu. Nemyslete si, že je to tak jednoduchý.
Tady někde by měl být další slimajíš. Tady je. Výborně. Potom je tady místnost, kde můžete i harvit jak maso, tak expy, to bych když tak ukázal maximálně v let's play, maximálně, ale myslím si, že let's play nebude potřeba, protože tahle hra, jako dá se let's playovat, a neříkám, že ne, to v žádném případě, ale je lepší si ji zahrát normálně, protože pak se tady hrozně moc farmí a jak mě znáte, tak já nehraju úplně tím stylem, že, no jak bych to řekl, že dělám timelapsy nebo něco takového, vždycky hraju všechno naplno a úplně dokonce a snažím se nevynechávat, abyste viděli, že nějakým způsobem třeba nečítuju nebo něco takového. Ty potřeba by si se sem dostal. Pojď. Vybral jsem si blbou stranu. Aha, počkáte, já nevím už jak to. Jo. Ajde. Zase blbá strana. A když ještě rozdělíte útoky tak, aby vlastně vždycky dostal nějakou ránu. Tak by vás neměl ani správně trefit, ale mě to teda zrovna moc nepovedlo a nevím, kdo se trefil a kdo ne. Takže já počkám, než přileze. Strašně ho budu chtít zmlátit, protože je to hajzl. A je to. Tak, maso. Počkal jsem ho sebral, ten, jo, sebral. Dobře, není tady, a je tady. Počkat. Jo, musím jeden hodit. Musím jeden hodit, takže momentík, to bude zase chvíli manipulace, to já neumím. Jeden. Plácno. Tak, já nevím, jestli bude potřeba ještě sem. Aha, tak můžeme to udělat i takhle. No stejně tady s někdy určitě něco chce otevřít, nebo já nevím. Protože tam byl ten knoflik. No, nevadí. Půjdeme dál. Takže je to krásná klasika, jo, tady je tenhle debil. No, je to krásná klasika, doporučuji všem si ji zahrát, kdo má rád Dungeon Mastera, protože je fakt výborná, strava, se nad tím doopravdy moc hodin. Tohle, na tenhle se pak dá i docela expit, protože tam už pak je docela málo potvor, na kterých se dá expit. Jsou manévry prostě, jenom na chuť. 90 expů, zabili jsme ho a tady teprve teď začíná sranda, protože máme štít, který dostane oštěp, který samozřejmě nedostane nikdo jiný než kouzelník z jednoduchého prostého důvodu. A to, protože spíra může útočit z zadních řad. Právě proto. Tak, co tady máme? Jo, tady máme takzvanou Ironovou gateu, která se vám otevře, pokud splníte něco, nějaký v úzovkách achieve. Tady musíte třeba najít takhle dvě věci. A máme tady, hele, vantka hned, jo, nekecej, scroll. Tak se podíváme, co to je. Vidíte, tady vám takhle ukazujou, jaký kouzla existujou. Scroll. This magical stuff is powerful weapon when wielded by potent mage. Energy plus 5. Jo, tam jde o to, že chci si ji takhle vzít, ale nesmí, myslím, mít nic jiného v ruce. Bo on nemůže, jo, on nemá spellcraft, takže on ještě nemůže. Jinak vidíte, tady už mi trošku dochází ta louč. Takže musíte je měnit průběžně. Můžete je používat potom jako třeba závaží, protože se samozřejmě počítají taky. Tohleto je Life Crystal. Tady se spawnujete, to je novinka. Tady se spawnujete, vidíte. A vývnete se v podstatě, budete mít plný život a když umřete, tak se objevíte právě tady, protože se tady ukládá hra.
No, a tohle si myslím, že je první level, takže to je první level a já si myslím, že první level úplně zatím stačil, protože tohle doopravdy, zahrajte si, to je to výborná hra. Výborná, mně se strašně moc líbí. Takže já se s vámi pro tuhle tu indie hru loučím, doufám, že se vám líbila jako mě, určitě doporučuji koupit a zahrát, nestojí moc peněz, je na Steamu a užívejte si novodobýho Dungeon Mastera. Příběh je taky moc pěkný, protože už jsem to dohrál. Takže se mějte hezky, uvidíme se u dalšího Let's Playu, zdraví vás Fimlar a čau čau!